Zdravím všechny diváky, je tady další díl AlzaTech News a tady i tradiční nášup novinek ze světa technologií. Dneska nás čeká nový herní telefon od Asusu ROG Phone 3, ohebný iPhone a nebo třeba nový nástupce Chromecastu. Už to vypadalo, že se letos nového ROG Phoneu nedočkáme, ale opak je naštěstí pravda. Asus totiž plánuje svůj herní smartphone vydat už v červenci a jako vždy to bude bestie se vším všudy. Chybě tak nebude více než 6,5-palcový AMOLED display s Full HD plus rozlišením a vysokou obnovovací frekvencí až 120 Hz. Chybět by neměla ani integrovaná čtečka otisků prstů a otvor pro selfie kamerku. Dalším tahákem bude rozhodně výkon, o který se podle všeho postará přetaktovaný Snapdragon 865. Ramka se má pohybovat v poměrně širokém rozmezí od 8 až do 16 GB. Interní úložiště by se mělo vyšplhat až na 512 GB. Slot pro paměťovky tu ale budeme hledat marně a to samé platí i pro otvor pro jack. Dále nemá chybět samozřejmě ani desítkový Android s vlastní asusáckou nastavbou. V základním balíku APK podle všeho najdeme předinstalovanou službu Google Stadia a celou řadu herních funkcí k tomu. Herní zážitek má navíc umocnit i RGB podsvícení zad a celá řada herního příslušku, kterou si budeme moci k telefonu dokoupit. Třešničkou na pomyslném dortu je pak 6000 baterie s podporou 30W rychlonabíjení. Hardwareově se tak můžeme těšit na opravdovou špičku mezi smartfony. Neuplyne snad ani měsíc, aniž bychom se nedoslechli o nějaké chystané revoluci ve foťácích u telefonu. No a jakoby 8K rozlišení videí a 100násobný zoom Samsungu nestačil, tak tenhle jeho korejský gigant připravuje další lahůdku. Tou má být fotomodul celkem až s 6 čočkami, přičemž 2 z nich mají být vyklápěcí. Ano, slyšíte správně, vyklápěcí. Důvod pro takové mechanické řešení je po vysvětlení celkem jasný. Díky možnosti mírně vyklopit postranní čočky se docílí ještě širšího záběru, než který nabídnou dnešní ultraširoké objektivy. A to navíc bez přítomnosti vypouklého efektu rybího oka a bez ztráty kvality na samotném snímku. To ovšem není jediná výhoda tohoto řešení a takový fotomodul by tak měl umět pořizovat panoramatické snímky s rozmazaným pozadím, měl by mít lepší výsledky u nočních fotek a lepší dynamický rozsah. Mechanické řešení foťáku by ovšem mohlo mít i své negativní dopady, které by se mohly projevit třeba na tloušťce nebo odolnosti telefonu. No uvidíme, kdy Samsung svůj patent nasadí do nějakého telefonu. Kdo ví, třeba se dočkáme už u modelu Galaxy Note 20. Na trh se skládacími telefony se podle všeho plánuje připojit i Apple. Tak to tedy alespoň naznačují nedávné úniky informací, které tvrdí, že americký gigant momentálně pracuje na prototypu skládacího iPhoneu. Nemá to být ovšem telefon s ryze ohebným displejem, jako je třeba Samsung Galaxy Fold, jako spíše skládací model se dvěma oddělenými displeji a la LG G8X nebo Microsoft Surface Duo. Momentální prototyp údajně využívá dva panely bez výřezu nebo průstřelu. Selfie kamerka je totiž přímo v rámečku nad displejem. Rámeček telefonu by měl být z nerez oceli, takže stejně jako u iPhone 11. Je zajímavé vidět, že myšlenka flexibilních telefonů zaujala i Apple, tedy značku, která hraje převážně na jistotu a značku, která pokud si není nějakou technologii jistá, tak si ji prostě nevšímá. No uvidíme, za jak dlouho se tento prototyp skutečně začne prodávat. Osobně tomu dávám tak 3 roky. Chromecast je šikovná hračička, která dokáže z každé hloupé televize s HDMI slotem udělat televizi chytrou. Nového Chromecastu jsme se ale už nějaký ten rok nedočkali a postupem času se na něj celkem přirozeně zapomnělo. To se má ovšem změnit, protože Google údajně chystá nového, lepšího a chytřejšího nástupce, který má prozatímní název Sabrina. Opět to má být kompaktní krabička, která se vejde do kapsy, a opět bychom ji měli ke svým televizím připojovat přes HDMI. Nově se tu má ale objevit prostředí Android TV,
Stejně tak jako ovladač, se kterým bude orientace v systému rychlejší a pohodlnější než jen přes telefon. Dočkat bychom se mimo jiné měli i integrace Google Asistenta a YouTube TV. Očekávat tak můžeme větší důraz na obsah jako takový, než jen na pouhé ikony s dostupnými apkami. Prostě Android TV tak, jak ji známe dnes. Jeden z nejvšestrannějších výrobců elektroniky je bez pochyby Xiaomi. Tahle čínská firma přesto plánuje své portfolio ještě o něco rozšířit a chystá uvést na trh své vlastní monitory zaměřené na hráče. Dočkat bychom se tak měli rovnou tří různě velikých modelů. Ten první 27-palcový monitor by se měl objevit už v červenci a údajně se pochlubí 165Hz obnovovací frekvencí. Druhý panel s uhlopříčkou 24,5 palce pak dorazí v září a chystá se podle všeho i 29-palcový monitor se 4K rozlišením. Jasně, herní monitory nejsou nic nového pod sluncem. Většina z nás ale asi ví, že hlavní předností všech produktů od Xiaomi je skvělý poměr ceny a výkonu. My tak můžeme jen očekávat, že Xiaomi svou pověst opět jen potvrdí a my se dočkáme kvalitních herních monitorů za pěkné peníze.